Přátelé, právě nám droplo obrovský info ohledně expanze do Diabla 4 Vessel of Hatred. Tu bychom si měli už zítra prohlídnout v rámci traileru na Xbox Live, který bude teda 9. června v 19.00 našeho času. Na tomto kanále si to budeme společně streamovat a budeme si to i překládat a tak dále, takže se určitě stavte, protože na to se mega těším. Údajná expanze by měla targetovat prý říjen 2024. Takže, jak jsem vám to říkal na streamu, že některé ty líky, které jsme četli už asi před půl rokem, by možná mohly být pravdivý, tak se zdá, že jo. A pokud byste chtěli vědět víc informací o tom, linku mám do popisku videa, který jsme o tom už natáčeli. Nebudu vás tady bajtit na informace, které nejsou 100% potvrzené. Jediný, co víme, je, že bude nový region, což samozřejmě kurás, džungle, vlastně pod Gejkulem, tam se na to určitě vrhneme už od toho října. Bude nová klasa, spreadboard nejspíš, aspoň tak to bylo v těch ruských líkách, který potvrdili i vlastně to vydání. Takže to by mohlo být zajímavý, mohla by tam být i nový typ mountu, prej nějaký kočky, na kterých bude jezdit, takže něco jako tygři, což jako bude dost dobře sedět právě do těch džunglí a tak podobně. No a měl by tam být taky jako nějaký obrovský nový raid, nějaká obrovská endgameová aktivita a taky hlavně žoldáci, který si budeme moc najímat a budou s náma chodit. Neberte to samozřejmě ale na 100%, je to zatím jenom únik z nějakého německého fóra, kde měli už jakoby šedul těch jednotlivých časů a představených her. Každopádně tenhle ten známý leaker, který prý na Redditu je docela spolehlivý podle některých content creatorů, tak tady líknul, že opravdu Diablo 4 Vessel of Hatred bude na Xbox Showcase a targetuje oktober 2024, takže ten říjen. Já si myslím, že to by opravdu mohlo být, uh, mohlo by to prostě být na 100%, protože už to bylo asi na třech různých stránkách od různých zdrojů a už o tom vlastně víme asi jako půl roku dopředu. De facto, navíc teďka opravdu Microsoft chce hodně nahnat lidi na ten Xbox Pass, tím, že vlastně už je Diablo 4 i tam, takže opravdu si myslím, že tohle se takhle stane. Těch věcí tam ale může být samozřejmě hromada, my to nemáme vůbec potvrzený, tak to nechme na ten zítřek. Potom si uděláme obrovský videa, uděláme si různý rozbory a všechno, tak se máte na no co těšit. Pokud vás to zajímá, dejte si like, odběr, komentář, sdílejte to kámošovi a hlavně přijďte zítra na stream, protože to bude epic. Čego, díky za pozornost.